jsme se pod chatří obálet. Nesmíme teď otálet. To máme ale plno ve studiu. Já tady mám hned několik hostů. Vítám paní učitelku ze Základní umělecké školy Střezina, Ladu Holaňovou. Dobrý den. Dobré odpoledne. A vy jste sebou přivedla hned 4 svoje zpěváčky. Dobrý den. Eleanor Savíčková a je mi 9 let. Tak já jsem Magdalena Fricová a je mi 11 let. Já jsem Dan Bělohoubek a je mi 11 let. Dobrý den, já jsem Radovan Blažek a je mi 14 roku. Z pěveckého sboru Ladeníčko, kolik vás tam dohromady je? Kolem 20. Hodně. Máme tam děti zhruba od 8 let do těch 15 a máme docela hodně zpívání. Jsme za to jako rádi. Z vás se stalo v poslední době docela slavné umělecké těleso, protože vy za sebou máte už několik úspěšných projektů. To jsem hrozně ráda, že to tady můžu říct. Náš poslední projekt v Peřině, podle té známé hudební pohádky F.A. Brabce. Já učím i v Danetě, vedu tam sbor Daneťáček. Vlastně tohle je náš třetí společný projekt. Učinkovali jsme v Aldisu, ale měli jsme z toho trošku strach, že tohle už je opravdu velký projekt. Hodně solového zpívání, hodně sborového zpívání. Doprovází nás akordeonový orchestr Safari pod vedením Radka Škeříka, který udělal celou aranž vlastně. To jsou také děti, i dospělí tam jsou. I dospělí, dokonce i vaši kolegové někteří. Ano, někteří naši kolegové, jak z Danety, tak ze Střeziny se přidávají už teďka, protože je to hrozně baví, ty projekty pro děti vlastně. To je takový muzikál. Ano, kolik to je lidí? To už je kolem 130 wow. aktivních lidí. Tak co jste kdo hrál? Já jsem hrál pana Karla. Ten hlavně spí. No, tak to není tak náročné. Já jsem kumpán, já taky hlavně spím v hospodě, piju pívečko. No to je taky vynikající role, co dámy. No tak já jsem Větka, obdivovatelka pana Karla. Tak mu nadbíháš, víš? No. A tady slečna? Tak já jsem Švadlenka a ta hlavně je... Hlavně tančíš. No hlavně pořád. Tančím a zpívám. Povzbuzuje mě tu v Bětku a tak. No protože to představení je mimo jiné také o čistírně peří, tak těch peřin tam máte asi hodně, když všichni spíte pořád na jevišti, že? Tak máme radost, no, že to jsou takový chytlavý písničky. Bavilo vás to účinkování? Jo. No a jak jste říkala, budete opakovat pro velký úspěch, kdy ano, teda? Budeme opakovat 27. ledna, ale teda musím říct, že už máme za sebe prodám. Takže to zřejmě nebude poslední repríze. Uvidíme. Tak to vám moc gratuluju. Děkujeme. Ale dnes večer vás čeká další veledůležité vystoupení a tedy vašimi partnery na jevišti. To nebude jen tak někdo. To teda nebude. My jsme dostali krásnou nabídku od pana Škeříka, který je jeden ze dvou lídrů swingové kapely Piráte Swing Band. A letos pozvali pana Mládka. Pana Ivana Mládka, pana Ivana originál. Mládka, přesně, originál. A k tomu by se jim hrozně líbil nějaký dětský zboreček. Dostali jsme tuhle nabídku, my jsme samozřejmě po ní šáhli úplně všema 10, když jsem to dětem řekla, tak fakt nebyl nikdo, kdo by neznal ani jednu písničku od pana Mládka. Mm-hmm. Máme 6 písní, myslím. Mm-hmm. Jsme s ním měli i zkoušku a strašně příjemný pán to je. Nemáte trochu trému? Tak slavná kapela, jako je Pirate Swing Band a k tomu ještě Ivan Mládek. No, trochu tam určitě ta tréma je. Až přijdeme na pódium, tak to bude horší než teďka, ale pak si to užijeme a zaspíváme si to. Tak já vám držím palce, ať to dneska večer dobře dopadne. No a protože dnes večer Česko zpívá koledy, neumíte kousek nějaké pěkné koledy, že byste nám už tak nastavili tu vánoční atmosféru? Umíme, asi zaspíváme Nesem vám noviny. Tak kousek. Nesem vám noviny, poslouchejte. Z betlémské krajiny pozor dejte. Slyšte jen pilně a neomylně, slyšte jen pilně a neomylně, pozímejte. Našimi hosty byla Lada Holaňová a děti z jejího pěveckého sboru Ladeníčko. Mějte se hezky, ahoj. Děkujeme, nashledanou.